Ty vole, kámo, pojď se na to podívat. Hoši, našli jsme teď právě nějakou řídící stanici. Tady prostě někdo určitě musel sedět a musel tady něco dělat. Počkej, co tady dělali, schválně se podívám. Tak, tady něco vidím, já to pustím. Co to je? Ty ve zdrhy, kámo, zdrhy, to jsem vůbec nechtěl pustit, kámo. Pohaně lidi na ní chuj.